Vážní diváci, vítejte na Čakovické vlečce. Ta se na rozdíl od té brněnské zatím nevytrhala, ba naopak se na ní chystá i pravidelný provoz. Proto zde pro vás natáčíme další Express. Již v předminulém Expressu jsme vás informovali o tom, že Rédské dráhy spustily speciální akci. Během té mohou lidé cestovat po celé síti Rédských drah za pouhých 750 Kč na celý den. Nyní přišla společnost Swiss Travel Systems s akcí pro celé Švýcarsko. Swiss Travel Pass, což je jízdenka na 4 dny, je nově k získání se slevou 30%, tedy za 199 franků, což je něco přes 5000 korun českých, za které si mohou cestující zakoupit jízdenku, která platí ve všech prostředcích hromadné dopravy na území Švýcarska, včetně i většiny lanovek nebo horských drah. Mimo to platí i do více než 500 muzeí. Jízdenka je k zakoupení do konce října, lze ji však nechat vystavit s platností na duben. V neděli vyjeli na Jindřichohradecké úzkokolejky na neurčitou dobu poslední vlaky. Společnosti Jindřichohradecké místní dráhy, která je již delší dobu v insolvenci a svůj provoz nezvládá, propadlo totiž osvědčení o bezpečnosti provozovatele dráhy, bez kterého nemůže na tyto tratě vyjet žádný vlak. Společnost sice požádala o vydání nového osvědčení, to ale drážní úřad doporučuje dělat s minimálně 6měsíčním předstihem. Zajímavostí také je, že Jindřichohradecké místní dráhy o tomto cestující vůbec neinformují. Na zastávkách webu či Facebooku dopravce není o rušení provozu jediná zmínka. Od středy 28. září došlo k otevření nového pavilonu Goril v pražské zoo. Ten vznikl v těsné blízkosti zastávky autobusu Sklenářka, což si vyžádalo jednu velkou změnu, a tou je zrušení kyvadlové bezplatné linky od Trojského parkoviště k hlavnímu vstupu a taktéž zřízení nové linky 234 z původních spojů na Podhoří od autobusu 112. Důsledkem této změny tak z obratiště u hlavního vstupu zmizely linky 235 a 236 a došlo i na přejmenování zastávek. Ze zoologické zahrady tak máme Zoo Praha Troja a Sklenářka se proměnila na Zoo Praha Sklenářka. Nakonec ještě zmiňme, že z Podhoří se nově do Holešovic dostaneme v mnohem kratším intervalu, spoje totiž jedou rovnou 4x do hodiny. Takzvané západní expresy z Prahy do Mnichova bude provozovat na území Německa nadále dopravce Die Länderbahn pod značkou Alex. Die Länderbahn se na této lince potýká s problémy, jakými jsou například nedostatek personálu či vozů. Proto se objednavatel železniční dopravy v Bavorsku, Bayerische Eisen, sorry, neumím německy, prostě BEK, rozhodl Länderbahnu odejmout provoz na druhém rameni této linky z Mnichova do Hofu a předat ho DB Regio. Majitel vlečky na brněnské výstaviště zažádal z neznámých důvodů o jejich zrušení, které drážní úřad následně schválil. Proti rušení se vyhradilo Sdružení železničních nákladních dopravců ŽESNAD, které argumentuje pořádáním železničních veletrhů na brněnském výstavišti, které ale nebude při neexistenci vlečky možné. Naposledy vlečka ožila při návštěvě Česka vysokorychlostní soupravou TGV, která po této vlečce projížděla. Německé město Magdeburg zavádí v reakci na energetickou krizi celoplošné převedení tramvajových zastávek do režimu na znamení. Tento krok povede k stabilitě jízdního řádu, ušetření spotřeby klimatizace vlivem vypnutí centrálního zavírání dveří a hlavně k ušetření trakční energie pro rozjezd. V rámci snahy omezit reklamní smog ve městě se podařilo schválit standardy PIT, které výrazně omezují reklamu v interiéru i exteriéru vozidel. Jak ovšem upozorňuje československý dopravák, dokument se netýká městského dopravce a jeho nejmodernějších tramvají 15. kde byla na začátku roku uzavřena nová smlouva na reklamu a ta toto zmínění reklamy neumožňuje. I nadále probíhají různá dopravní omezení okolo Barrandovského mostu. Mimo to nás čekají menší vlakové výluky v regionu či krátkodobá omezení provozu tramvají. Nepříjemnosti musí také očekávat cestující jedoucí z Prahy směrem na Mladou Boleslav. Trať 070 totiž během října čekají výluky, během kterých budou vlaky nahrazeny autobusy. Nezapomeňte také, že na konci října končí provoz turistických linek, ne té blbost jinak. Ne, prosím tě, ukašli už na to. Nemáme čas, spěcháme na poradu, musíme vymýšlet spoustu videí, spoustu témat máme k probrání, už tam na nás čekají, prosím tě, kašli na to. Vy se mějte krásně zase někdy, ahoj. Ahoj. Jo, moment. Sledujte nás na sociálních sítích. To je pravda. Čau.